Co by se stalo, kdyby slunce zmizelo právě teď? Nejprve vůbec nic. Světlo od slunce k nám putuje 8 minut a 20 sekund. Teprve poté by nastala absolutní tma. Dokonce ani měsíc by na noční obloze nezářil. Vždyť jen odráží sluneční světlo. Ještě zajímavější je to, co by se stalo se Zemí. Už za týden by průměrná teplota klesla pod minus 20 stupňů Celsia. A za rok by se povrch proměnil v ledovou poušť s teplotou kolem minus 75. Oceány by pokryla vrstva ledu silná až kilometr. Ale hluboko pod ní, kolem hydrotermálních pramenů vyživovaných teplem zemského jádra, by život mohl přežít ještě milion let. To nejděsivější ale není chlad ani tma. V okamžiku, kdy k nám dorazí poslední sluneční paprsek, tedy přesně za 8 minut a 20 sekund, zmizí i gravitace slunce. Země přestane obíhat kolem něj a vydá se rovně vesmírem rychlostí 30 km za sekundu. Od té chvíle už nebude kroužit kolem slunce, ale pouze kolem středu naší galaxie. Ty vole, tak to je hodně hustý, Tak to jsem třeba nevěděl.